Jeď rovně, 120, pravá jedna, dlouhá, pravá dvě, full přes horizont, 120, levá tři, brzda, brzda, levá šest, bordel, most, 70, pravá jedna, 60, levá jedna, přes horizont, pravá jedna, levá čtyři, neřeš, pravá čtyři, řízni, levá čtyři, řízni, brzda, levá pět, brzda, brzda, pravá sedm, 80. Pravá čtyři, neřeš, kámen, 50, pravá čtyři, řízni, bordel, 200. Horizont, 120. Brzda, pravá čtyři, neřeš, kope, levá tři, neřeš, brzda, pravá pět, řízni, 60, brzda, brzda, levá pět, utáhne, levá pět, dlouhá, řízni, 350.
jedna, 100. Přes horizont, 80. Levá 2, dlouhá. Pravá 1, řízni, 160. Přes horizont, pravá 1, 150. Brzda, brzda, levá 6, odboč, 100. Brzda, pravá 6, přes horizont, 120. Horizont 70, levá 2, přes horizont 80, brzda, brzda, levá 5, lehce řízni, levá 3, 80, levá 2, pravá 2, 50, pravá 1, 80, pravá 2, skok, 80, levá 1, 80, brzda, levá 4, minus, pravá 4, 70, levá 2, neřeš. Levá 1, přes horizont, 150. Levá 1, 250. Brzda, brzda, pravá 5, minus, lehce řízni, 120. Levá 1, přes horizont, 140. Pravá 1, levá 2. Levá 3, řízni, 140, levá 2, dlouhá, neřeš, přes horizont, pravá 2, levá 3, přes horizont, levá 1, 180, pravá 2, 250, brzda, brzda, pravá 5, předem, 100, levá 1, 140, pravá 2, dlouhá, dlouhá, 400. Pravá 3, levá 3, brzda, brzda, pravá 5, řízni, minus, pravá 1, dlouhá, dlouhá, 140. Horizont 160, drž se vlevo. Přes horizont, brzda, brzda, pravá 6, odboč, 250. Přes horizont, pravá 1, 120, brzda, levá 4, neřeš, rychlá, 80, brzda, brzda, pravá 5, neřeš, 60, levá 1, 100, brzda, brzda, levá 5, minus, táhne, 50, brzda, brzda, pravá 6, neřeš, odboč, 70, levá 5, minus, pravá 1, levá 3, dlouhá, 80, pravá 2, dlouhá, 60, levá 1, 100, pravá 1, 100, pravá 3, neřeš, most, půl, levá 1, 60, pravá 2, dlouhá, řízni, 300. Brzda, brzda, pravá 5, řízni, 100. Levá 5, řízni, 120. Levá 3, řízni, 100. Přes horizont, levá 2, dlouhá, 100. Levá 2, 70, brzda, brzda, levá 7, neřeš, pravá 3, řízni, 80. Přes horizont, 140. Brzda, brzda, levá 5, minus, 60, levá 3, neřeš, přes horizont, 70, pravá 2, táhne, pravá 3, 100. Brzda, levá 5, 50, pravá 2, řízni, pravá 1, táhne, pravá 3, dlouhá, 80, levá 2, brzda, levá 4, dlouhá, pravá 3, pravá 1, levá 3, pravá 2, levá 1, jeď rovně, 150, pravá 3, full, 200, pravá 2, 70, přes horizont, brzda, brzda, pravá 5, minus, odboč, 160.
pravá 2, 70, brzda, brzda, levá 6, odboč, 50, přes horizont, levá 1, pravá 2, levá 4, lehce řízni, 80, pravá 3, přes horizont, levá 3, utáhne, řízni, levá 4, skok, 70, brzda, brzda, pravá 2, levá 6, řízni, odboč, 80, pravá 5, dlouhá, 50, přes horizont, levá 3, brzda, brzda, pravá 5, minus, 60, pravá 3, utáhne, pravá 3, brzda, pravá 5, řízni, 60, brzda, levá 6, přes horizont, 50, levá 5, řízni, pravá 4, 50, brzda, pravá 6, odboč, 50, pravá 3, řízni, brzda, levá 5, minus, 140, pravá 3, levá 4, kope, 50, pravá 2, dlouhá, 70, brzda, brzda, levá 6, neřeš, odboč, pravá 4, přes horizont, 60, pravá 5, lehce řízni, 120, pravá 3, dlouhá, přes horizont, 140, levá 2, pravá 1, 100, přes horizont, 70, brzda, levá 3, 80, brzda, brzda, levá 4, pravá 5, minus, levá 3, 100, brzda, pravá 5, 50, pravá 3, cíl. Dvě, dlouhá, 100, levá 3, 200, levá 1, 120, levá 2, 140, přes horizont, pravá 2, levá 1, pravá 1, 80, brzda, levá 5, bordel, 100, pravá 4, lehce řízni, 80, levá 3, dlouhá, brzda, pravá 5, řízni, 80, levá 4, utáhne, přes horizont, 100, pravá 1,
levá 1, pravá 3, utáhne přes horizont 120. Levá 3, utáhne, levá 4, řízni 60. Brzda, brzda, pravá 6, řízni dlouhá. Horizont 80. Levá 2, dlouhá. Pravá 1, 80. Brzda, levá 3, přes horizont, brzda, brzda, levá 5, utáhne, bordel, pravá 3, levá 3, minus 50, pravá 4, přes horizont, dlouhá, horizont, pravá 1, dlouhá, 60, levá 4, brzda, brzda, pravá 5, minus, bordel, levá 2, 80, levá 2, řízni, pravá 5, bordel, levá 4, utáhne, pravá 5, řízni, 100, drž se vlevo, brzda, brzda, retardér najít zleva, levá 1, 120, levá 1, jeď rovně, 120, pravá 1, dlouhá, pravá 2, full, přes horizont, 120, levá 3, brzda, brzda, levá 6, bordel, most, 70, pravá 1, 60, levá 1, přes horizont, pravá 1, levá 4, neveš, pravá 4, řízni, levá 4, řízni, brzda, levá 5, brzda, brzda, pravá 7, 80, pravá 4, neveš, kámen, 50, pravá 4, řízni, bordel, 200, horizont, 120, brzda, pravá 4, neveš, kope, levá 3, neveš, brzda, pravá 5, řízni, 60, brzda, brzda, levá 5, utáhne, levá 5, dlouhá, řízni, 350, brzda, pravá 4, řízni, rychlá, 100, levá 3, dlouhá, 7,
Pravá 2, 200. Levá 3, neřeš. Minus. Brzda, brzda. Pravá 4, řízni. Bordel. 100. Brzda, brzda. Pravá 5, neřeš. Minus. 120. Levá 1, horizont. 200. Pravá 1, dlouhá. 140. Brzda, levá 3, brzda, brzda, levá 7, neřeš, utáhne, přes horizont, 140. Brzda, brzda, pravá 4, minus, pravá 2, dlouhá, 70. Brzda, brzda, pravá 6, utáhne, 500. Minus, fůr, pravá 3, brzda, brzda, levá 6, neřeš, bordel, 100. Brzda, levá 5, neřeš, 80. Pravá 4, lehce řízni, 70. Brzda, brzda, pravá 7, neřeš. Levá 7, lehce řízni, bordel, 200. Levá 5, lehce řízni, 80. Brzda, levá 5, dlouhá, vynáší, 200. Pravá 1, levá 2, neřeš. Horizont, 70. Brzda, brzda, pravá 5, utáhne, lehce řízni, 80. Pravá 2, 100. Brzda, brzda, levá 7, lehce řízni, pravá 3, dlouhá. Cíl. Jeď rovně, 120, pravá
2, Heřeš, 80. Levá 1, 250. Brzda, brzda, most, pravá 5, řízni, dlouhá, pravá 1, 50. Brzda, brzda, levá 7, 80. Levá 2, dlouhá. Levá 3, dlouhá, 50. Brzda, brzda, pravá 7, levá 1, řízni, pravá 1, 70. Pravá 2, levá 1, pravá 2, 60, levá 3, řízni, 80, levá 3, minus, pravá 3, minus, brzda, brzda, pravá 6, 140. Brzda, brzda, levá 7, utáhne, 50. Pravá 2, 100. Brzda, pravá 5, minus, levá 2, 100. Pravá 4, brzda, brzda, levá 7, otevře, 100. Levá 1, 100. Pravá 2, dlouhá, pravá 3, minus, pravá 1, 70, levá 2, dlouhá, 400, klikaté. Pravá 2, levá 1, pravá 1, levá 1, pravá 1, přes horizont, levá 3, řízni, brzda, brzda, pravá 5, 70, levá 1, přes horizont, 50, pravá 2, dlouhá, 150, pravá 2, dlouhá, 100, pravá 1, brzda, brzda, levá 5, řízni, minus, 60, brzda, pravá 5, minus, 70, levá 3, neřeš, pravá 2, 70, levá 3, dlouhá, levá 1, 100, brzda, brzda, levá 5, řízni, minus, 80, brzda, brzda, pravá 5, minus, 140, levá 3, utáhne, dlouhá, 160, brzda, brzda, levá 2, pravá 5, minus, vynáší, 100, pravá 2, 160, pravá 3, dlouhá, 80, levá 3, dlouhá, 80, pravá 4, dlouhá, kope, 100, brzda, brzda, levá 5, řízni, brzda, pravá 6, řízni, přes horizont, levá 5, dlouhá, 80, pravá 1, 160, pravá 1, pravá 3, dlouhá, brzda, brzda, levá 1, pravá 7, 140, levá 3, dlouhá, lehce řízni, 150. Pravá 3, 100. Brzda, pravá 4, brzda, brzda. Levá 3, levá 7, pravá 2, řízni, 200. Levá 2, dlouhá, brzda, brzda. Levá 3, pravá 7, levá 3. Pravá 3, dlouhá, 120, brzda, brzda, levá 7, neřeš, 50, pravá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá, 80, pravá 2, dlouhá, 300,
pravá brzda, levá 7, 100. Brzda, brzda, pravá 7, 60. Levá 1. Cíl. Levá 1, 100, přes horizont 80, levá 2, dlouhá, pravá 1, řízni 160, přes horizont, pravá 1, 150, brzda, brzda, levá 6, odboč, 100, brzda, pravá 6, přes horizont 120, horizont 70, levá 2, přes horizont 80, brzda, brzda, levá 5, lehce řízni, levá 3, 80, levá 2, pravá 2, 50, pravá 1, 80, pravá 2, skok, 80, levá 1, 80, brzda, levá 4, minus, pravá 4, 70, levá 2, neřeš, levá 1, přes horizont, 150, levá 1, 250, brzda, brzda, pravá 5, minus, lehce řízni, 120, levá 1, přes horizont, 140, pravá 1, levá 2, levá 3, řízni, 140, levá 2, dlouhá, neřeš, přes horizont, pravá 2, levá 3, přes horizont, levá 1, 180, pravá 2, 250, brzda, brzda, pravá 5, 7, 100, levá 1, 140, pravá 2, dlouhá, dlouhá, 400. Pravá 3, levá 3, brzda, brzda, pravá 5, řízni, minus, pravá 1, dlouhá, dlouhá, 140. Horizont 160, drž se vlevo. Přes horizont, brzda, brzda, pravá 6, odboč, 250.
přes horizont, pravá 1, 120, brzda, levá 4, neveš, rychlá, 80, brzda, brzda, pravá 5, neveš, 60, levá 1, 100, brzda, brzda, levá 5, minus, táhne, 50, brzda, brzda, pravá 6, neveš, odboč, 70, levá 5, minus, pravá 1, levá 3, dlouhá, 80, pravá 2, dlouhá, 60, levá 1, 100, pravá 1, 100, pravá 3, neveš, most, fůl, levá 1, 60, pravá 2, dlouhá, řízni, 300, brzda, brzda, pravá 5, řízni, 100, levá 5, řízni 120, levá 3, řízni 100, přes horizont, levá 2, dlouhá 100, levá 2, 70, brzda, brzda, levá 7, neřeš, pravá 3, řízni 80, přes horizont, 140, brzda, brzda, levá 5, minus 60, levá 3, neřeš, přes horizont, 70, pravá 2, utáhne, pravá 3, 100, brzda, levá 5, 50, pravá 2, řízni, pravá 1, utáhne, pravá 3, dlouhá, 80, levá 2, brzda, levá 4, dlouhá, pravá 3, pravá 1, levá 3, pravá 2, levá 1, jeď rovně, 150, pravá 3, fůl, 200, pravá 2, 70, přes horizont, brzda, brzda, pravá 5, minus, odboč, 160, pravá 2, 70, brzda, brzda, levá 6, odboč, 50, přes horizont, levá 1, pravá 2, levá 4, lehce řízni, 80, pravá 3, přes horizont, levá 3, utáhne, řízni, levá 4, skok, 70, brzda, brzda, pravá 2, levá 6, řízni, odboč, 80, pravá 5, dlouhá, 50, přes horizont, levá 3, brzda, brzda, pravá 5, minus 60, pravá 3, utáhne, pravá 3, brzda, pravá 5, řízni, 60, brzda, levá 6, přes horizont, 50, levá 5, řízni, pravá 4, 50, brzda, pravá 6, odboč, 50, pravá 3, řízni, brzda, levá 5, minus 140, pravá 3, levá 4, kope, 50, pravá 2, dlouhá, 70, brzda, brzda, levá 6, neřeš, odboč, pravá 4, přes horizont, 60, pravá 5, lehce řízni, 120, pravá 3, dlouhá, přes horizont, 140, levá 2, pravá 1, 100, přes horizont, 70, brzda, levá 3, 80, brzda, brzda, levá 4, pravá 5, minus, levá 3, 100, brzda, pravá 5, 50, pravá 3, cíl,
Jeď rovně, 120. Pravá jedna, dlouhá. Pravá dvě, full, přes horizont, 120. Levá tři. Brzda, brzda, levá šest, bordel, most, 70. Pravá jedna, 60. Levá jedna, přes horizont, pravá jedna, levá čtyři, neřeš, pravá čtyři, řízni, levá čtyři, řízni, brzda, levá pět, brzda, brzda, pravá sedm, 80. Pravá čtyři, neřeš, kámen, 50, pravá čtyři, řízni, bordel, 200. Horizont, 120. Brzda, pravá čtyři, neřeš, kope, levá tři, neřeš, brzda, pravá pět, řízni, 60, brzda, brzda, levá pět, utáhne, levá pět, dlouhá, řízni, 350. Brzda, pravá čtyři, řízni, rychlá, 100. Levá tři, dlouhá, předem, pravá dvě, 200. Levá tři, neřeš, minus, brzda, brzda, pravá čtyři, řízni, bordel, 100. Brzda, brzda, pravá pět, neřeš, minus, 120. Levá jedna, horizont, 200. Pravá jedna, dlouhá, 140. Brzda, levá tři, brzda, brzda, levá sedm, neřeš, táhne, přes horizont, 140. Brzda, brzda, pravá čtyři, minus, pravá dvě, dlouhá, 70. Brzda, brzda, pravá šest, utáhne, 500. Dvě, minus, full, pravá tři, brzda, brzda, levá šest, neřeš, bordel, 100. Brzda, levá pět, neřeš, 80. Pravá čtyři, lehce řízni, 70. Brzda, brzda, pravá sedm, neřeš. Levá sedm, lehce řízni, bordel, 200. Levá pět, lehce řízni, 80, brzda, levá pět, dlouhá, vynáší, 200. Pravá jedna, levá dvě, neřeš, horizont, 70, brzda, brzda, pravá pět, utáhne, lehce řízni, 80. Pravá dvě, 100. Brzda, brzda, levá sedm, lehce řízni, pravá tři, dlouhá. Cíl.
Jeď rovně, 120. Pravá 2, neřeš, 80. Levá 1, 250. Brzda, brzda, most, pravá 5, řízni, dlouhá, pravá 1, 50. Brzda, brzda, levá 7, 80. Levá 2, dlouhá. Levá 3, dlouhá, 50. Brzda, brzda, pravá 7, levá 1, řízni, pravá 1, 70. Pravá 2, levá 1, pravá 2, 60, levá 3, řízni, 80, levá 3, minus, pravá 3, minus, brzda, brzda, pravá 6, 140, brzda, brzda, levá 7, utáhne, 50, pravá 2, 100, brzda, pravá 5, minus, levá 2, 100, pravá 4, brzda, brzda, levá 7, otevře, 100, levá 1, 100, pravá 2, dlouhá, pravá 3, minus, pravá 1, 70, levá 2, dlouhá, 400, klikaté. Pravá 2, levá 1, pravá 1, levá 1, pravá 1, přes horizont, levá 3, řízni, brzda, brzda, pravá 5, 70, levá 1, přes horizont, 50, pravá 2, dlouhá, 150, pravá 2, dlouhá, 100, pravá 1, brzda, brzda, levá 5, řízni, minus, 60, brzda, pravá 5, minus, 70, levá 3, neřeš, pravá 2, 70, levá 3, dlouhá, levá 1, 100, brzda, brzda, levá 5, řízni, minus, 80, brzda, brzda, pravá 5, minus, 140, levá 3, utáhne, dlouhá, 160, brzda, brzda, levá 2, pravá 5, minus, vynáší, 100, pravá 2, 160, pravá 3, dlouhá, 80, levá 3, dlouhá, 80, pravá 4, dlouhá, kotne, 100, brzda, brzda, levá 5, řízni, brzda, pravá 6, řízni, přes horizont, levá 5, dlouhá, 80, pravá 1, 160, pravá 1, pravá 3, dlouhá, brzda, brzda, levá 1, pravá 7, 140, levá 3, dlouhá, lehce řízni, 150, pravá 3, 100, brzda, pravá 4, brzda, brzda, levá 3, levá 7, pravá 2, řízni, 200, levá 2, dlouhá, brzda, brzda, levá 3, pravá 7, levá 3, pravá 3, dlouhá, 120, brzda, brzda, levá 7, neřeš, 50, pravá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá, 80, pravá 2, dlouhá, 300,
brzda, brzda, levá 7, 100. Brzda, brzda, pravá 7, 60. Levá 1. Cíl. Dlouhá 100. Levá 3, 200. Levá 1, 120. Levá 2, 140. Přes horizont, pravá 2. Levá 1, pravá 1, 80. Brzda, levá 5, bordel 100, pravá 4, lehce řízni 80. Levá 3, dlouhá. Brzda, pravá 5, řízni 80. Levá 4, utáhne přes horizont 100. Pravá 1. Levá 1, pravá 3, utáhne přes horizont 120. Levá 3, utáhne, levá 4, řízni 60. Brzda, brzda, pravá 6, řízni dlouhá, horizont 80. Levá 2, dlouhá, pravá 1, 80. Brzda, levá 3, přes horizont, brzda, brzda, levá 5, utáhne, bordel, pravá 3, levá 3, minus 50, pravá 4, přes horizont, dlouhá, horizont, pravá 1, dlouhá, 60, levá 4, brzda, brzda, pravá 5, minus, bordel, levá 2, 80, levá 2, řízni, pravá 5, bordel, levá 4, utáhne. Pravá 5, řízni, 100, drž se vlevo. Brzda, brzda, retardér najed zleva, levá 1, 120. Levá 1. Cíl.